ten kostel nebo co to je? No, fantasticky. Dížo, ty vole, má auta 7 tun hajzlík. Jak jsem ho bral na cestu? Já byl jsem třeba tankovat někde. To jsi tam mohl natankovat, když jsi tam čekal? Benzínka byla kus od tebe, kousek. No, ani se myslí, ne? Nechce ti to je co? Ne. Nemachruj mi žáku, jo? Han. Ty vole, machruješ. Double předjíždí normální. To je zúžení. Daj, poci, co hrajete? Jo. Ale Mara, můžu tě předjet? Ty vole, no pojď! ATS-ka. Ještě ATS-ka, jo? No, vrátím si další zakázku. A dobře, pak se možná připojím, kluci, ten se tady. A někdo jezdí ATS-ka. Pojď, tak jdu, pojď. Dobře, za chvilku přijdu. 12 tak jdu, klidně, pojď! Jeď. Snažím se, no. Nepojedeme zase ten cross? Jo. Myslím, že pojedeme v okolo, ne? S double. Jdeme teďka přes serpentiny trošku a... Já tě popotlačím, můžu? Pojď. Co ty bylo, že mi to nejde, bo? Ne, si nepojedeme zase do pralesa, víš? Jenom ale jste byli, ale to stačí, ne? A už jsme byli, ne? Abych to zkusil s double, víš, jak to bude vytat. Tak si teď jiné čemu přivakuji, mě stačí 12 kg. Ne, ty vole, já se blíž tobě neostavuji, mám double, kurva. Mám, no. Jo, teď to bude bolet, to bude zajímavé. Kládám. Jo, pěkně si protisnu dobře, budu taky. Nikde nikdo. Ty vole, ručka. Až teď za tou do, teď brzdí. Já ležím. Brzdí za tou do, brzdí. Jo, ale jak se tady, jak se počkej, nikam nechoď, Míšáku, nikam nechoď. To je mazec, ty vole. Jak se mu tam mrcá si ten návěz, hele.